Strana 56: Cvičení 1: Přečteme si zadání. Co nejpřesněji pojmenujte tělesa znázorněná na obrázcích. Tak vidím zde čtyři úlohy, ale než se do nich pustím, tak se pustím tady do tohohle interaktivního cvičení. Takže jak se jmenuje? Toto geometrické těleso, no podívám se na podstavu 1, 2, 3, 4, 5, 6, šesti boky a teďka jehlan nebo hranol jehlan, jehla, ten má jeden hlavní vrchol, ne, ne, šesti boky, hranol, jdeme dál, 1, 2, 3, 4, čtyř boky, nahoře špice, hlavní vrchol, čtyř boky, jehlan, jdeme dál. Tohle je Hranol, nemá hlavní vrchol, ale kolika boky, pěti boky Hranol tady. Jdeme dál. 1, 2, 3, boky, hlavním vrcholem je Hlan. Tak a tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a Hranol. Osmi boký Hranol, máme to hotovo, výborně, 100%, takže se můžeme pustit do cvičení 1 tak podstava no teď to je tady tentokrát to na podstavě nestojí ale 1 2 3 takže troj boky a je to hranol hranol 1 2 3 4 leží to na boční stěně ale podstavě tady 4 čtyř boky a hlavní vrchol tady, takže jehlan. Jehlan. Tak. Čtyř boky. Čtyř boky a hranol. Nemá hlavní vrchol. To je vlastně taková cihlička. No a tady trojboký. Troj, ký, jeden, dva, tři, ano, hlavní vrchol je hlan, Tak, podíváme se na kontrolu trojboký, čtyřboký, co, tříboký, no, tak, to už záleží na češtináři, ale my tomu říkáme tady trojboký a myslím, že jsme se nespletli. Tak fajn, čem jsme se zdokonalili? No? Zdokonalili v pojmenování, no nějakém přesnějším pojmenování jehlanů a hranolů.